Tak Petře, ten vstup do toho zápasu asi nebyl úplně ideální, taky hodně lenivej, odevzdaný částečně, cítíte to stejně? A vůbec jako proč to tak vůbec bylo? Nevím, začátek byl úplně stejný jak v Litvinově. Věděli jsme, o co hrajeme, měli jsme svázané ruce, nedokázali jsme si přihrát, nejezdilo nám to, furt jsme ten puk někde honili. Bylo to špatný, ale teď se můžeme radovat, že to dopadlo, jak to dopadlo. Ta vaše hra se vlastně zvedla víceméně až v té třetí třetině, bych řekla. Bylo to tak třeba, že jste si jako uvědomili, že de facto jako vlastně o tu extraligu, že vám to došlo? My jsme to uvědomili před zápasem, ale prostě ne a ne, to prostě jít a v té třetí třetině už fakt jako jsme si řekli, že teda jako konec randy. A začali jsme hrát tak jak máme, no a naštěstí nám to tam napadalo a udělali jsme z toho bod, Chomutov prohrál, takže hotovo, no. Sledovali jste nějak vývoj na ledě toho Chomutova, nebo jste vůbec radši nechtěli vědět, jak to tam vypadá? Tak určitě realizační tým věděl, my jsme teda nevěděli, my jsme se snažili soustředit sami na sebe, protože sami jsme toho měli plný brejle. Jsme rádi, že jsme to zvládli a dopadlo to dobře pro nás. Nemyslíš si, že jste třeba tu hru toho Litvinova trošku podcenili, i vzhledem k tomu, že jste s ním vlastně hráli hnedka v neděli, tak... Tak neřekl bych, že podcenili, oni samozřejmě přijeli trošku v jiné sestavě s mladšíma klukama, ale ti bojují o sestavu, o smlouvy, takže tam bylo vidět, že hrajou naplno, takže to nebylo vůbec jednoduché. Bývají vám poslední dva zápasy, budete chtít spíš dohrát, anebo vám ještě půjde o zisk těch bodů? Tak budeme se snažit samozřejmě vyhrát ty zápasy a důstojně to hrát. Samozřejmě už je hotovo, nevím, co teď nastane, ale samozřejmě nevím, kdo nastoupí, nenastoupí, ale každý zápas, když nastoupíš, tak musíš odehrát na 100%. V brance stál Honza Bednář, je mu teprve 16. Působil na něj třeba nějak ten tlak toho play-out? Přece jenom je to psychicky náročnější soutěž než je základní část. Určitě, ale ten kluk má před sebou, myslím si, že hodně slibnou budoucnost. Odchytal výborný zápasy, dneska on taky nemůžeme vyčíst, samozřejmě padly mu tam takový dva smolný góly, ale to se stane, ale předtím nám vychytal, abych nekecal, 4-5 zápasů, kdy fakt chytil prostě tolik tutovek, takže odvedl skvělou práci a myslím si, že na něm nebylo vůbec vidět nějaká nervozita. Ty jsi se naposledy trefil v lednu, během celé té sezóny, nebyla to úplně tvoje střelecky vydařená ta sezóna, teďka v těch posledních zápasech ale šlo vidět, že už si zatím teda jako jdeš a ten gol chceš prostě dát. Čím si to vysvětluje, že ta střelecká nemohoucnost je takhle u tebe? Tak někdy máš sezónu, kdy ti to jde, kdy stojíš na správném místě a někdy máš sezónu, kdy prostě ne a ne to tam padnou. No. Těch gólů jsem samozřejmě nedal tolik, ale snažil jsem se odvést i jinou práci než těma gólama a doufám, že to bude v příštích zápasech se sezónách lepší a lepší. Nikdo asi před sezónou úplně nečekal, že energie bude v prvních příčkách po návratu z té nižší soutěže. Nakonec jste udrželi extraligu. Jste s tím s výkonem spokojený, anebo ty ambice jste měli někde trošku jinde? Myslím si, že teď, když se zatím ohlídneme, tak můžeme být spokojení. Nejci byli určitě se vyhnout té baráži, což se povedlo. Měli jsme tam samozřejmě fázi, tuším v listopadu, kdy jsme fakt jako měli formu, fazónu, kdy se nám podařilo vyhrávat, tak jsme byli trošku namasaní, že i to předkolo můžeme udělat, ale ta extraliga je úplně něco jiného než šance liga. Takže myslím si, že můžeme být spokojení a do příští sezóny si zase vytyčíme určitě vyšší cíle. Teď vás čeká vlastně až v neděli poslední domácí zápas, tak jak bys pozval ty fanoušky, aby přišli? Tak aby přišli v co největším počtu, je to poslední zápas domácí v podstatě sezóny, tak aby přišli a trošku jsme si užili společně ten zápas a to ukončení sezóny.